A, co to bylo? Fuj! Adlane, sedni. Pac. Pomalinku, pomalinku. A Adlane, tady pac, pac. No. Pac. Teďka mu nedávej, když chceš tu druhou. Tohle pac. Paša. No ano. A teďka mu klepni na tu další zas. Jo. Adlánku, pac. Paša. No tak blbě sedí. Pac, tuhle, ne, tady pac. Tady tu. Tuhle pac. Paša. Paša. A teďka mu dej z pusy. Počkej, čekej. To, co doma neskoušejte. Čekej, čekej. Tak, a pomalinku. Pomalu, pomalu, ano. Nebezpečné číslo. Pac, tady tu. Tuhle. Ne, tady tu, pac. Tady tu pac. Ne, ne, tady pac. Tuhle pac. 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 Paša. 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 Pojď to, pusinku, pusinku, Adlánku, pusinku, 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 tady pusinku, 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 tady pusinku, pusinku, Dej pryč palec a možná tam dá. pusinku, tady, Adlánku, pusinku, pusinku, dej pusinku, pusinku, dej mi pusinku, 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 Je to... pusinku. Tady pusinku, Adlánku. Dej pryč palec. Dej pryč ruku, jenom mu tam daj tvář. Pusinku. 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 On pac. Pusinku. Pusinku. Pusinku tady. Pusinku. Pusinku. Tady pusinku, Adlánku. Pusinku. Ale půjde. Ale už umím pac oběma.